Urania uvádí. Kouzelné příběhy tří vlčích mláďat a jejich přítele, kterým je starý, moudrý býk Tatonka. Společně putují přírodou a zažívají neuvěřitelná dobrodružství. Tatonka. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Lůďa a zajíci. To postačí. Co děláš, Bořku? Připevňuju Lůďovi kouly na bourání rolíku. Musíme zbourat starou stodolu na poli pana Okurky. Bourání, už to válcuju. A je to, Lůďo. Drží tě dobře? No snad. Už jsem neviděl Lůďu s touhle koulí celou věčnost. To proto, že věci spíš stavíme, Maxi, a nebouráme. Můžu jít taky a dívat se, Bořku? Samozřejmě, Julčo. Jupi, nemůžu se dočkat. Lůďo, co kdybys zkusil tu kouli rozhoupat? No tak dobře. Jejda. Pomalu, Lůďo, pěkně pomalu. Zapomněl jsem, jak moc je velká. Pomalu, Lůďo, jen klid. Je, mináčku. Promiň, Bořku. Nic si z toho nedělej, víme, že jsi za to nemohl. Moc mi to s tím nejde, viď, Bořku? Neboj se, Lůďo, jen si na ní potřebuješ zvyknout. Co kdybyste vyrazili ke stodole a já spravím tu zeď? Dobře, Týno. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Poslouchej, Týno, já bych do toho mohl praštit a Rolík by to pak mohl rozdrtit. Bylo by to určitě rychlejší, co? Ano, Rolíku, bylo by to rychlejší, ale moc nebezpečné. To jo. Dobře. A byl by to hrozný nepořádek. Jú, já zbožňuju nepořádek. Opatrně, Micko. Rolík má pravdu, Micko. Ta kamenná koule je moc těžká. Mohlo by se ti něco stát. Pospěš, Maxi, pomůžeš mi. Proč nemá ta stodola střechu? Protože zrezivěla. Radši to zbouráme, než si tu někdo ublíží. Myslím, že to nedokážu, Bořku. Co? Samozřejmě, že dokážeš, Lůďo. Já ti s tím pomůžu. Dobře. Maxi, Týna je bude ještě potřebovat. To je v pořádku, Maxi. Zavez je na sklad. Paráda! Moje oblíbené místo. Já myslel, že chceš ten sloup znovu postavit, Týno. To taky chci, Rolíku. Ale Max odvezl všechny cihly. Protože byly poničené. Vezmu si tyhle nové cihly. To mě nenapadlo. Nové cihly, no jasně. Ty to dokážeš, Lůďo. Rozhoupej ji, Lůďo. Dobře, já to ne. Hopla! Skoro, Lůďo. Ale, Bořku, koukni. Co pak se děje? Je to zajíc. Jejda, musíme hned přestat. Ahoj, zajíčku. No, tím se to vyřešilo. Bořku. Ano, Béďo. No, nazdar. Co si počnem, Bořku? No, budeme muset těm zajíčkům něco postavit, aby se jim tu něco nestalo. Haló, Týno? Ahoj, Bořku. Max ti pořád pomáhá? Teď by se měl vracet ze skládky. Výborně. Jakmile přijede, mohla bys mu naložit nějaké pletivo a poslat ho za mnou? Samozřejmě, Bořku. Ale co? On zavěsil. Maxi, mám pro tebe další práci. Bořku,
Co pak to děláš? Snažím se chytit zajíce. Hugo, chytač zajíců vždycky k službám. Pojď sem, pojď sem. A mám tě. A Maxi, akorát včas. Tohle je přesně, co potřebujeme. Je, co to děláš, Bořku? Chci těmhle zajíčkům postavit ohrádku. Ano, ano, to je ono. Jenom takhle zůstaň a já tě... Tak, vážení, zajíčci můžou dovnitř. Ale my je nemůžeme chytit, Bořku. Řekl bych, že je spíš děsíme. No, musíme je dovnitř nalákat. Myslíš jako třeba hudbou? A tjádarídara, a tádarídara, a rytarapadapadára. Hudbou ne, Julčo. Co zajíci rádi jedí? Já už vím. Trávu. Ano, Julčo, ale tráva je tu všude. Potřebujeme něco zvláštního. Co kdybyste s Hugem našli nějaké listy? Zajíci listy zbožňují. Hugo vždy k službám, Bořku. A Julčo taky. Hugo, co myslíš, že těm zajíčkům bude chutnat? No já nevím, nejsem zajíc. Co to říkal Bořek? Listy. Ahoj, Bořku, našli jsme nějaké ty listy. Oh, pro pána, cesmínu jsem na mysli zrovna neměl. Ale je přece zelená, nebo ne? Ano, to je, ale je tvrdá a píchá. To zajíčci jíst nebudou. Mám nápad. Pan Okurka má určitě nějaké zeleninové listy. Jaké listy myslíš, Bořku? Listy z kapusty. Já pro ně doběhnu. Díky, Béďo. Já tady nechápu, co je na naší cesmíně špatného. Ah, výborně. Zasloužím si šálek čaje. No jasně, Micko, a ty si zasloužíš misku mléka. Skoro jsem zapomněla. Tohle musíme vrátit na místo. Jenže to neuzvednu. Jak to tam nahoru tady dáme, Týno? To nevím, Rolíku. Musím se nad tím zamyslet. Ahoj, Béďo. Tohle je přesně to, čemu říkám listy. Dokážem je nakrmit? Jasně! Dokážem! No, snad. Julčo, ty s Hugem nalákáte ty zajíčky do ohrady. Hugo, vždy k službám, Bořku. Koukněte se na mě, já jsem zajíc Hugo. Hupky, dupky, hupky, dup, hupky, dupky, hupky, dup. Tak, výborně, kamarádi. Teď můžeme začít. Kde je Luďa? No tak, Luďo, s těmi zajíčky si můžeš hrát, až zboříme tady tu stodolu. No dobře, Bořku. Můžu už odjet na skládku? Jasně, že můžeš. Výborně, Luďo. Nebylo to tak těžké. Byl jsi dobrý. Julčo, Hugo, můžete ty zajíčky pustit ven. Koukni, Bořku. No tak vstávat, je čas jít domů. Ta zeď je jako nová, Týno. Jo, nádhera. Vypadá opravdu pěkně, Týno. Ano, Luďo. Radši ti tu kouli sundám. Nemusíš mít strach, Týno. Luďa měl pořádný trénink. Teď už nic dalšího nezbourá. Ne, nezbourám, Týno. Já vím, že ne, Luďo. Ale budeš potřebovat svůj drapák. Na co? Chtěla bych, abys tuhle kouli položil zpátky na místo. O, dobře, Týno. Vážně, Luďo, to bylo dokonalé. O, děkuju ti, Bořku. Nebude vám vadit, když teď chvíli bourat nebudu. Proč pak, Luďo? Stavění je totiž mnohem větší zábava, nemám pravdu? Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař,
Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.